milostivá paní, že vás poznávám. Ještě větší potěšení na naší straně. Že se můžeme seznámit s osobou tak pěknou, jako jste vy. Prostě milostivá paní, ale pravý opak je pravdou, větší potěšení nenaves. Není možná, to vrátíte. Věce zdvořilosti. Posaďte se u nás. Stát vedle vás, pro mě už bylo čest, když... Prosím pěkně, dráce, ani neumožňuji stahovat na sebe. Já už si zvykl žít i ve větším městě, než tomhletom provinciálním Buranově. A najednou si to víte, člověk také cestuje. Najednou se ocitne na cestách špinavé hospody. Člověk je z toho úplně duševně. To asi muselo být hodně nepříjemné. Prokazujete mi příliš milosti, to já se ani nezasloužím. Vy milostivá paní, vy si zasloužíte úplně všechno. My provinciální lidé z venkova. Ale teď venkov má také své pěkné stránky. Šumivé háje, bublavé potůčky. S Petěrburkem se to srovnávat nedá. Na každém rohu kriminalita, alkoholiků. Všechno vysvětřuje komisař Rejko, co pak máme dělat. Opravdu, znám se dobře i s jezoučkými herečkami. Já tu i tam nějakou tu aktovku stýskám si totiž mnoho z literáty. S Puškinem jsem jedna ruka, jsme už jako dva přívětiví bratři. Tak vy jste také spisovatel a píšete tu novin. Ano, přesně tak. A Robinson Crusoe, ten je taky od vás. Ano, Robinson Crusoe je také ode mě, je to mé dílo. Ale maminečko, tam je napsáno, že to napsal pan Defoe. No ty se musíš hádat, i tady se musíš hádat, já jsem to čekala. Pojďte si milostivá paní zatančit. Ach, je to pravda. Robinsona Crusoe napsal nějaký ten větnamský Defoe, ale je to snad jedno, ten druhý je ode mne. Ovšem, já četla tu vaši verzi. Úžasná kniha. Já jsem přiznal, že vím pro literaturu. Můj dům je v Petěrburgu. Jenom můžu jít s vámi. Ano, můžete.